jak to trvá, než slezu dolů, to je otrava, au! Já úplně nenávidím tu sádru, kdy už to konečně budu moct sundat, už jsem tak strašně dlouho nebyl na hřišti. Já vůbec nic nemůžu dělat, to je otrava. Halo? Ano. To je dobře, že voláte. Už dneska? No to je skvělé. A tak to řeknete Julianovi sama? Juliane, mám pro tebe někoho na telefonu. Mami, kdo to je? Já s nikým nechci mluvit. Je to babička, já s babičkou nechci mluvit. Ona se vždycky ptá, jestli už mám přítelkyni. Vem si ten telefon, Juliane. Ne, mami, prosím tě, vem si ten telefon. Kdo to volá? Já s nikým nechci mluvit. Juliane, vem si ten telefon. No dobře, a jestli je to babička, tak teda uvidíš. No, tady je Julian. Haló? Doopravdy? No to je skvělý. Už mi sundaj sádru. Hurá, mami. Juhu. Juliane, ale přece ten telefon nemusíš házet na zem. Promiň, mami. No, tak se nachystej. A Emma a Hanka můžou jet s námi. A to musí být osud. Zrovna dneska jsem si na to stěžoval a oni mi tu sádru sundají. Emo, co děláš? Ahoj, Juliane. To ale není tvoje postel. No, já jsem teďka v té panenkovské posteli, tak je moje. Emo, víš co? Dneska mi sundaj sádru. Chceš jet s náma? Za chvilku pojedeme. Teď ještě řeknu Hance a už budeme moc jet. Konečně už mi sundaj tu pitomou sádru. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jedna, dva, tři. Hanko? Ahoj, Juliane. No, to nemůžeš zaťukat, nebo co? No, to jsem možná měl teda udělat. Já nacvičuju nový taneční kroky. Dobře, tak na to teda zapomeneme. Ale víš co? Dneska mi sundaj sádru. Chceš jet s náma? No, jasně. No, tak já jsem si myslel, že já tancuju srandovně, ale Hanka? Tak, mami, oni dvě chtějí taky jet, tak můžeme už jít. No, dobře. Tak jedeme do nemocnice. Julian Dvořák je tady. No, netleskejte všichni. Ale Juliane, nedělej tu zas takový divadlo. Já nikoho neznám jinýho, který je takhle trapný a vždycky nám dělá jenom ostudu. Já jsem tady taky, Emma. Ahoj. No, dobře, tak ještě teda druhý člověk. Tak, děti, tady se půjdeme nahlásit a půjdu se zeptat, kam máme jít. Dobrý den, já jsem Klára Dvořáková. Jsem tu s Juliánem. No, to jsem zrovna slyšela, že tu je Julián. Tak, můžete rovnou jít do pokoje číslo 13. To je v prvním poschodí. A paní doktorka hned přijde. Tak, musíme do prvního poschodí. A tam nám hned sundají tu sádru. Slyšeli jste to? Já jsem v prvním poschodí. Slyšeli jste to všichni? A Emma je tam taky, jestli to někoho zajímá. Normálně se vůbec netěším jít k doktorovi, ale dneska je to úplně nejlepší den. Já jsem chtěla vědět, kolik vážím. 0? To není možný, mami, já nic nevážím. Emo, ty už umíš čísla? No, já znám jenom 0. Já myslím, že ta váha ale nefunguje. Tak, Juliane, jak se ti daří? Všechno v pořádku s tou sádrou? Jo, se sádrou všechno v pořádku, ale už ji musíte sundat, prosím, prosím. Můžeme ji dneska sundat. Tebe už nic nebolí? Ne, vůbec ne. Tak, polož se, já to ještě prohlédnu. Tak, nebolí tě to? Ne, je to úplně skvělý, když tu sádru nemám. Tak, ještě tady? Ne, to jenom lochtá. Můžu už jít domů bez sádry? Tak, ještě jeden test. Postav se a opatrně jdi tady na té čáře. No, to není vůbec žádný problém. Koukejte, to zvládnu. No, to vypadá dobře, Juliane. Jo, hurá! Sundáte mi tu sádru? No, tu sádru už máš přece sundanou a novou nedostaneš. Jo, hurá! Tak, všechny ty testy jsme provedli a vypadá to, že je to v pořádku. Dostanete ode mě ještě nějaké podklady a ty musíte donést k lékaři. Juliane, ale musíš být pořádně opatrný. Je ještě trošku oslabená, takže nemůžeš dělat všechno jako normálně. Ale mami, já jsem vždycky opatrnej.
Ale teď vám musím předvést můj tanec. I like to move it, move it. I like to move it. O ne, už zase tohle. Juliane, ten nejhroznější tanec, jaký jsem kdy viděla. I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it. Ha, to je teda sranda. Já jsem na Emu úplně zapomněla. Emma jde úplně v Juliánových stopách. Juliane, Emo, uklidněte se, tady jsme v nemocnici. Tady potřebují lidi klid. A vy jste hrozně hlasití. Mám já strašnou radost, že mi tu sádru konečně sundali. Tak, já myslím, že všechno máme, tak můžeme jít. A s váma už se nikdy neuvidím, vy pitomí belle. Nejradši bych vás teď odkopnul. Já mám takovou radost, že zase můžu normálně chodit. Tak, Juliane, ale teď doopravdy. Přece tady nemůžeš kopat do věcí. A říkala jsem opatrně. Jo, mami, ale já jsem ty berle úplně nenáviděl. No, ale teď mě něco napadá. Je to docela dlouho, co jsem skákal z postele. Myslím, že bych to měl vyzkoušet, jestli to ještě umím. A tahle postel není až tak vysoká. Tak a ty další skok, Juliane Dvořáka. Juliane, zbláznil jsi se? Okamžitě slez. Zrovna ti sundali sádru a ty už zase takhle vyvádíš? Já mám slez dolů. Jo, já už jdu. Haha, to byl teda skvělý skok. Viděla jsi, mami? Ještě mi to jde a nic se mi nestalo. Haha, no tak pro jednou se ti nic nestalo, ale to teda bylo štěstí. Pojď, pojedeme dom. Mně se teď vůbec už nikdy nic nestane, ale jo, já už jdu. Mami, počkejte. Oh, co tady dělá ta berle? Au, au. Au, au, moje ruka, au, au, to hrozně bolí. Co se děje, Juliane? O ne, Juliane, to snad nemyslíš vážně, co tam děláš? Au, Juliane, to je opravdu špatný vtip. To není žádný vtip, mami, to hrozně bolí. Já jsem spadl a celá ruka mě hrozně bolí, au. Ale to určitě bude dobrý za chviličku. No, Juliane, to je mi teda líto, ale zlomil jsi si ruku. A ne, teď budu zase muset nosit sádru. To tedy nemuselo být, zrovna ty sundali sádru z nohy a ty máš novou. Oh, tenhle kluk, to snad není pravda. Teď bych snad mohl teda bolet. Oh.